Ahoj! Ahoj. My jsme se tady dneska sešli kvůli jednomu hlavnímu tématu, který teda začneme za chviličku. Slovo si vezme Mareček, ale řekli jsme si, že na začátek bychom mohli trošičku probrat to, jak se vlastně vůbec máme. Protože jsme se za dlouho Ano. neviděli, neslyšeli takhle společně. Takže, Péťo, jak se máš? A víš, že se nemá ptat, jakože podle dnešních jako měřítek máš se zeptat, jak se poslední dobou cítíš? OK. Jak se poslední dobou cítíš, Péťo? Hele, přijde mně, že mám takový jako plochý období. Nevím, jestli to taky znáš. Takový to jako, Mhm. že čekám, kdy to bude mít nějaký výkyv. Nahoru nebo dolů. Že jsem v takovým jako očekávání. Takže teďka jako Aha. Mhm. momentálně se mám docela jako fajn. Jako není nic, co bych měla nějak extra řešit. Ale přijde mi, že je všechno fakt strašně jako rychlý, že toho je strašně moc. A tak, no. No, takže jak ty? Jak ty se cítíš poslední dobou? Asi podobně, ale trošku víc, já nevím, jak moc to je u tebe pozitivní, nebo spíš takový neutrální asi, viď? Nebo tak Mm. jako, u mě je to asi víc jako do pozitiv nalazený, pro mě jako celý rok teďka je furt jako stupňující nahoru, sice pomalu, ale jako já mám teď fakt lepší a lepší období. Je to teď víc hektický, pracovně to mám teď hodně nabitý, ale tím, že mě to baví, tak jsem vlastně spokojený. Spíš jde o to, že já jsem to nikdy neměl jinak a myslím si, že už to ani jinak mít nebudu. Tím, že prostě toho mám strašně moc, co mám jako rád. A nejenom tak jako okrajově, já nemám moc rád věci, jakože víš, bych si k ním sedl jednou za 3 měsíce, nebo já nevím, jak to říct, prostě já potřebuji Mhm. všechno dělat pořádně, intenzivně a tím, že prostě všechno prožívám naplno, vím, že to máme takhle stejně, tak prostě já Mhm. potřebuju všemu dávat strašně moc času a ideálně bych jako 6 hodin denně četl, 6 hodin denně prostě hrál na kytaru, zpíval, skládal, 6 hodin prostě poslouchal novou hudbu, psal knížky, koukal na filmy. Víš, prostě jako je toho strašně moc, do toho ještě kamarádi, rodina, všem chceš dát dost No času. máme moc zájmů, Takže no. ano, ale zároveň jakoby děje se to z těch, já nevím, jak to říct, prostě je to z dobrýho důvodu, nebo já nevím, víš, jako Mhm. je to kvůli tomu, že mám ty věci všechny rád, takže Jo, jo. vlastně je to náročný občas a vlastně pořád mám takovej ten pocit toho nestíhání, nebo já nevím, jak to říct, že prostě i když toho za ten den uděláš strašně moc, tak Mhm. stejně jakoby toho furt hrozně moc zbývá a takhle mně přijde, že teď žiju poslední jako 2 roky Hele, furt. ale to je zajímavý vlastně v tvým věku, já v tvým věku, tak jsem vlastně měla jako hlavní koníček, ono to je všechno posunutý, že jo, protože já, když jsem vlastně začala jako samostatně žít, tak prostě jasně už byla Wi-Fi, ale nebylo tolik třeba streamovacích služeb, já jsem prostě neměla HBO, Netflix a tady tyhle ty věci, to jako vůbec, já jsem se dívala na filmy, které se daly stáhnout na torrentu, nebo jak se to jmenovalo, jo, a nebo prostě někde jako se na to dívat tak, jak by se to nemělo. A vlastně knížky, jako měla jsem jich prostě jako málo, jako takže já jsem se vlastně třeba dívala, začala jsem se dívat na YouTubeko, dívala jsem se na nějaké ty moje horory a dřív to byly hodně jako i váleční filmy a takový ty hodně životopisný filmy, kterým se teďka vlastně úplně vyhýbám, protože je mi z nich nejvíc jako zlé. Jo, mě prostě, jak se radši podívám na horor, který vlastně mi prakticky už skoro nic nedělá, než abych se podívala na nějaký tady takovejhle žánr, protože to mě jako probouzí ty největší emoce. Takže tomu já se fakt jako docela vyhýbám. A takže to už ani jako teďka nečtu, i když bych ráda, ale prostě je to jako v tomhle tom na štíru. Ale já jako, když jsem začala prostě, nebo já jsem chtěla dělat strašně moc věcí, já jsem chtěla umět plést, háčkovat a to natáčení vlastně přišlo, teď už to bude jako vlastně jako 10 let, jo, ale je mi 33 a začala jsem vlastně po té jako 20, že jo. Takže vlastně my jsme jako věkově, kdy jako v tvým věku, co ty teďka všechno děláš, já jsem to ještě všechno nedělala, ke mně to přišlo až jako později. A já jsem nad tím onehda přemýšlela, co jsem vlastně jako tehdy dělala. Já jsem vlastně chodila jako do práce, bydleli jsme spolu s Michalem, neměli jsme kočku, neměli jsme dítě,
jo, a měli jsme jenom tu práci, sebe a to bylo vlastně jako všechno, takže my jsme vlastně jako trávili ten čas spolu, třeba jsme se šli někam jako projít nebo na nějaký výlet, ale jako já teď jako vlastně to, co všechno dělám, tak jako tyjo, kam jsem ten čas dávala, víš, jakože prostě úplně si říkám, že jsem vůbec nevyužívala. Ale ono zas, jako, Nevím. tak tohle si vždycky jako člověk může říct a zároveň ono jako, já nevím, teď už jsem asi 6krát za ty 4 minuty řekl, já nevím, jak to říct, jo, takže já už si musím dát na to pozor. Já mám zas frázi, kterou opakuju furt dokola, to je strašný. Uh, ono to není závod, ale hrozně to k tomu Mhm, svádí. Hrozně to k tomu svádí. A jo. právě i to je to, co mě k tomu burcuje. Zase je to z toho dobrýho důvodu, kdy prostě já chci z toho života tady vybít co nejvíc jako jde Mhm, časově a co všechno můžu jako vytvořit, dokázat a takhle, co můžu tady přenechat a tak. Ale zároveň ten čas to není a já se naopak musím učit tohleto. To, že občas jakoby život jen je život, nemusí jo, pořád jo, že jako nemusíš z furt toho mít všechno něco být, nalajnovaný, co nějaký bude život. produkt. A vím, že Mhm, o tomhle často mluvili jako youtubeři, třeba i větší, zahraniční nebo i jako místní, v tom, jak jim strašně, když třeba vlogovali, takový to mhm, jako každodenní vlogování, jakoby potom si museli úplně rozseknout ten život v tomhle vedví, aby se z jejich, jako aby neměli fakt život jenom jako content, aby prostě se mhm, naučili žít život mhm. jenom, aby nedělali všechno jen kvůli tomu, aby si to mohli natočit. Víš, jako ono Jo, samozřejmě vždycky to hele neděláš jen jo, kvůli tomu, ale musíš se naučit najít tuhle tu rovnováhu. A já to mám v tom tvoření, že občas potřebuju jako žít a už nevím, něco se mi stane a nepřemýšlím hned, co bych jsem o tom mohl napsat za písničku, mhm, nebo do jaký knížky bych tuhle situaci mohl využít. Prostě chvíli jenom být tak, jak jsem a upřímně teďka já jsem v nový práci, na nový jako pozici, která je pro mě časově náročná, tak, takže to je ten důvod jako hlavní, od září, ale ano, od září, od ale září. i další důvod je tohle, co moje nastavení, že já album budu vydávat až za 2 roky, což je pro mě, já vydávám většinou jedno, možná i víc jako za rok alb, já fakt Mhm, jako jsem produktivní v tomhle, ale teďka si na 2 roky dávám pauzu, protože chci, aby to fakt stalo za to a zároveň mhm, fakt teďka si chci třeba 3/4 roku dát, že prostě nedělám nic, vůbec nepíšu. To album, který mám v poznámkách, já si dělám na každý album v poznámkách a to pak rozepisuju, tak jsem si na to dal zámek. Je to zamklý heslem, mhm, který mám, mhm. můžu se tam kdykoliv přihlásit, ale mám tam takový jako vizuální blok a prostě to Mhm. album nesmím teď 3/4 roku psát. Hele, ale myslím si, že jsi inspiroval mýho Michala, Čem? protože ten, no, tady v tom dělání jako si Alba. Protože vlastně ty jsi první člověk, který ho znám, že si takhle dělá prostě jako hudbu vlastně pro sebe, protože vlastně, že jo, nikdo ti to nevydává, nebo s nikým nemáš žádnou smlouvu, nikdy nevystupuješ. Je to prostě jako tvůj velký koníček, který si myslím, že určitě může přerůst v něco jako víc. A Michal prostě miluje hudbu, skládá si svoje texty, některý jsou fakt jako drsný, až jako prostě nevěřím tomu, že to napsal jako on, jo, ale já prostě jako s ním vždycky bojuju v tom, že on jako to sám ví, že nemá úplně hlas a takovou tu intonaci na to být jako vyloženě ten interpret, ale myslím si, že každý dokáže se vším pracovat. Třeba dneska jsem si pustila podle době Eduarda Birkeho a on dřív ráčkoval. A víš, kdo to je Eduard Birke? Vím, byli jsme na něm spolu na Ano, ano, přednášce. ty jsi vysvětlila, že to víš. No a on vlastně jako, já jsem se, ne, že bych se na něho kvůli tomu nedívala, ale samozřejmě mě to trochu tahalo uši a říkala jsem si, tyjo, člověk, který je tak nadupaný vědomost, má takovou vyřídilku, co se týče prostě mluvení, má takovou indispozici a já si vždycky říkám, že v dospělém životě s tím člověk prostě právě o to víc může udělat, protože má ten svůj čas na to, aby vynaložil, že by začal někam chodit, aby to buď cvičil, anebo pokud tam je teda fakt jako nějaká tělesná indispozice, Ano. tak se to prostě dá, si myslím, v dnešní době jako všechno řešit už operativně. A ještě obzvlášť, když se tím hlasem živíš. Jasně, pokud tamhle prostě nemluvíš každý den s lidma, nepřednášíš nebo něco takového,
tak se s tím asi dá žít, když tobě to nevadí a prostě třeba si najdeš partnera, který je s tím úplně v pohodě. Já sama jsem měla takovou chvilkovou známost a on měl něco špatně s hlasivkama a mluvil hodně jako ten C. Ale nebylo to jako, že by mluvil jako ženská, ale fakt, že to šlo slyšet, že s tou hlasivkou něco prostě tam má. Jako Jedno. Ed Gein. Že tam je víc. Sorry. Ne, takhle nemluvil. Já vím. My jsme nastudovaní, víte? My vám tady ukážeme, jak jsme se připravovali. Já vám jenom chci ještě říct, mimochodem, tady je strašně vidět, jak jako takhle probíhá každá naše konverzace za prvé s Péťou a je i vidět, že jsme dlouho jako takhle s váma nemluvili, protože reálně bychom vůbec nepotřebovali teďka mít jako téma Monstrum, seriál, Ed Gein a byli bychom tady 3 hodiny klidně, protože takhle to házíme. Musíme se na to vrhnout a tady ty 3 hodiny nejsme, ale protože já to budu stříhat, takže já jsem ten člověk, co to tady musí hrát, jo, Pétě, je to jedno, to se tady bude povídat a já to pak budu muset stříhat. Ale jenom jsem chtěl říct, že kdybych vypadal, když Péťa mluví a já dělám tohle, tak to není jako, že spím, ale mám ji jakoby na videohovoru tady pod váma, takže proto koukám. Já ji mám prej. Já ho mám tady vedle. Takže já koukám dolů na Péťu, když ona vypráví a poslouchám ji, ale když jakoby mluvím, tak se snažím koukat na vás, stejně koukám většinou na sebe, než na vás, ale prostě, chápete, je tady spousta čoček, do kterých se dá koukat a spoustu věmů, do kterých se dá koukat. Já jsem sice unavený a mám tady 3. kafe. Pétě říkala, Ježišmarja, ty jsi úplně miminko, ty jsi úplná láska. Ahoj. My jsme se ještě neviděli takhle na hovoru. Ahoj. Ty jsi malý miminko. Mě paty často si asi rozteču make-up, ej. Pardon, já neumím mít na psy jako normální reakci. To je strejda. Ahoj. Ježišmarja, ty jsi malý pupíček, no ano. Ona tě neslyší. Aha. Sluchátka. Dobrý, já jsem chtěl říct, že mám 3. kafe a Péťa mi psala něco ve stylu jako, můžeme začít už jednu a já, ne, začínáme ve 2, jak jsme se domluvili, protože já jsem přišel z práce a musel jsem si dát svých 20 minut spánku, protože jinak bych to nedal. Hej, já jsem včera po 7denní šichtě vytohla na úplný 4 hodiny, jako ty vogo, já jsem byla úplně odrvená a večer jsem měla kermit. A taser? Říká se taser? Teaser. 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 Hej, viděla jsi takovýto video? Video? Víš, jak je Disney Channel, jak dělají s tou kouzelnou hulkou? Jakože, jste na Disney Channel a ta jedna týpka byla jakože, nevím, co říkala, ale místo té hulky pouzela ten taser a udělala zzz. Viděla jsi to? Ne. To je jedno, tak já to sem dám potom. Hi, my name is Bambi, and you are watching Disney Channel. Now keep talking that motherfucking shit, bitch, and I'ma send your ass to motherfucking Nickelodeon. Dobře, ale dobře, teaser, plánujeme společný čtení. Budeme říkat už čeho? Jo, můžeš. Já jsem to, stejně jsme to řekli na svých Instagramech i na svých YouTube, takže to stejně všichni ví. Takže bude to Země plocha. My plánujeme společně přečíst celou Země plochu. Takže máme content na další roky. Tak ideálně by bylo, když bychom se viděli naživo, ale tak to se jako můžeme, že jo? To může být my občas jsme nějaká... se domluvali na tohle jak dlouho? No, asi 3 týdny, než jsme vůbec sladili, jako kdy se budeme Když ono to je spotkat. fakt těžký jako sladit naše pracovní ty časové věci. No to je jedno, prostě chci říct, já už jsem to chtěla... že tím, že teďka je to docela v dobrý kvalitě, tak prostě mám naději v nás. Prostě nám věřím. Ale furt ještě žijeme. Ty jsi to měla říct taky, ty vole. Se omlouvám. A tady říkal, to přenechám, Pede. Jo.
Já bych jenom chtěla teda to zakončit tady to povídání tím, že bychom každý dali tip, co jsme teďka třeba poslouchali, četli, viděli, kromě teda toho, o čem se budeme bavit. Můžu začít klidně, jestli chceš. Začni no. Já jsem totiž dneska doposlouchala audioknížku, kterou jsem si kupovala v rámci výročí audiotéky, kdy měli vlastně jako nějakých 1000 titulů za 200. A úplně náhodou vůbec jsem to fakt jako neplánovala číst, poslouchat nic, ale když jsem to tam viděla, tak si říkám, tyjo, já jsem vlastně jako si řekla, že z té série asi přečtu jenom jeden díl, ale ono se to vlastně jako týká i toho, co budeme dneska řešit. Já jsem loni přečetla Mlčení jehňátek, což je druhý díl od, jak se jmenuje, Thomas. No prostě ten spisovatel, co napsal Mlčení jehňátek. A Ano. první díl oficiálně, jakože knížka, ne filmy, to je Hannibal. přeházený, je Červený drak. Počkej, a Červený Hannibal drak je je oficiální co? první díl. To je Ježiš, třetí tak díl? to nevím. Nevím, to už bys teď do toho teďka zamotal, musel bych otevřít databázi knih. Aha. Ale oficiálně dobrý. prostě jako první kniha je Červený drak a potom je Mlčení jehňátek. A je to vlastně natočený obráceně. Napřed natočený Mlčení jehňátek a pak je teprve Červený drak. A to je i film? No jasně. Ty jsi to neviděl? Doplníme mezery. Já jsem viděl Doplníme Mlčení mezery. jehňátek. Já jsem ho viděl včera poprvé v životě. Protože... Doj mi. Hej, tyjo. Jakože, hele, že je nejlepší scéna, úplně, jako když pominu to Pro tebe. okay, horses, tak to, ale nejlepší Já jsem scéna. věděl, že to řekneš. Ano, no tak to miluju, ale já miluju, jak Starlingová jde do toho domu, kde je Buffalo, už dole. A jsou tam zhasnutý ty světla a on má na sobě to vidění noční. To je neskutečný, jako. Já když jsem to viděla poprvé, tak to bylo úplně... Takhle. Ale já miluji celkově ten film, protože to je můj nejoblíbenější film asi úplně vůbec. Já jsem se chtěl hnedka v tu chvíli na to zeptat, jo. Když bys byla na místě jako, tak jako OK, když bys studovala na to být FBI agent, tak jasně, že bys to přijala, ale kdybys byla v situaci Jodie Foster, jak se jmenuje, Starlingová, jménem nevím, prostě ta herečka Ano. Jodie Foster. No, tak kdybys byla na její pozici, ani ti řekli jako, že hej, je tady prostě kanibal Hannibal, potřebujeme, aby si s ním šla jakoby si pokecat. Jasně, že bych šla. A no počkej, ale řekli by ti fakt, jaké je, že prostě dokáže se lidem dostat pod kůži a takhle. Neměla bys strach z toho, že se ti jako... Takže kdyby jsi měla vybrat, kdybys byla v tom filmu, byla bys ona? Jo? Ne, ty bys byla. Nebyla Hannibal Lecter. Já jsem se bála, že řekli, že budu Buffalo, ty vogo. Ne, já bych byla Víš, Lecter. kdo bych byl já? Ty bys byl ta ženská v té Frederika studni Bimmel. uječená, vole. Ne, to nemůžu být já, protože ta se zachrání, ta to přežije. Já jsem Frederika Bimmel, já jsem ta první, to je ta první Jo, oběť. To jsem ta já. hezká. Jo, to seš, protože ty bys úplně tě vidím v tom autě, jak tam... Ale to tam má strašně krátkou roli. Já tě vidím jako, že bys byl taková double role. Napřed ta, co ta nepřežije a pak ta, co tam jako... Hej, já nesnáším. Ale víš, co je nejlepší, že i v té knížce je tady ta holka v té studni tak stejně debilní. Ona jí prostě 1000krát řekne, ať drží hubu a ona tam furt vyřvává jak blbka. Prostě. A to se tady se přesně ukazuje, kdo je ten Hannibal a kdo je Frederika Bimmel. Protože jako týpek tě hodí do studny a ty prostě jako, jo, budu Já držet bych hubu neřekla, radši. že ho tam hodil. To je Už asi ji ho tak jedno, nějak ne? spustil. To je jedno. Jaký tam dostal. Jde o to, že tam je... Fuj. No, ale každopádně Červený drak, poslouchala jsem ho jako, a je to fakt skvěle namluvený, protože vlastně tam je rozhovor mezi teda tím vrahem a Červeným drakem, což vlastně je jako jedna ta samá osoba, ale hraje ho teda ten... Tyjo, já jsem přesně teďka věděla, jak on se jmenuje, ale Voldemorta hraje. Jak se jmenuje? Jo. No tak Nevím. ten herec prostě Vím. hraje toho Červeného draka a je to taky skvěle točený.
Jo, knížka asi bych řekla, že je i lepší, ale film je trochu přizpůsobený tomu, aby tomu asi divák víc věřil, bych Mhm. řekla. Ale pravda je, že i když jsem to Červenýho draka viděla fakt několikrát, tak i teď, když jsem to vlastně jako poslala, říkala, tyjo, bylo to v tom filmu takhle nebo ne? Takže musím se na to teďka podívat, abych jako udělala porovnání, protože to chci dát jako do videa. Ale tohle je za mě teda jako fakt tip, pokud třeba, protože já jsem slyšela, že Mlčení jehňátek je právě z té série jako asi nejlepší knížka a proto jsem si řekla, že asi teda si přečtu jenom Mlčení jehňátek a na zbytek prdím. Ale vlastně ta audioknížka je super verze na to, když jako nechcete tolik investovat do toho čtení jako takovýho a chcete u toho třeba něco jako dělat. Takže já jsem to měla poslechnutý za 2 dny. Já jsem v kuse, slyšela to má asi 14 hodin, skoro, a já jsem v kuse slyšela skoro 7 hodin. Jak mě to jako úplně chytlo, jak svině. OK. Fakt to bylo hodně dobrý. A pak se Takže dívám, že předám je Péťa sebe. taková, jaká je. Jako jaká? No, specifická. Řekni, Peťa si dělá čaj. Počkej, on tě neslyší teda. A teď máš mikrofon na sobě. No, ale však jo právě, tak řekni, že My tě slyší. že si dělám čaj. My tě slyšíme všichni, Péťa. Tak, Péťa. Ty vole, Péťa. I kdyby Péťa neměla mikrofon, tak to uslyšíme. ty jsi debil. Takže Péťa Ne, si nejseš dělá debil. čaj, aby jsme nestráceli čas, tak já se tím řeknu, co vám já chci doporučit. Mohl bych vám doporučit posledního Kinga, co jsem teď četl, protože to bylo úplně skvělý, ale za 14 dní vychází video na mém kanále, takže se radši koukněte na můj kanál, kde vám o tom povím. Ale knížka, kterou jsem úplně zapomněl zmínit na mém YouTube a budu ji zmiňovat až v nejlepších knížkách, prostě teďka nemám vůbec nějaký video, kde bych to mohl jako říct. Zkusím nějak do Vánoc ještě nějaký přečteno tam dát. Ale já jsem známý tím, nebo jestli mě sledujete, tak víte, že Počkej na moře od Veroniky Opatřilové se mi strašně jako nelíbilo. Co jsi dělala zas? Zas nějaký Já to jsem si grkání tvoje, viď? grkla. No, mě to... Já jsem si nechtěně. Ale Peťa furt grká, já to úplně No nesnáším. to není pravda, negrkám, ale to je tím mým žaludkem. Mně se často jako kdyby dělají takový bublinky. Já To za to mám nemůžu. hroznou averzi na to, nebo já nevím, jak to říct prostě. Jako A Bůh si mě. úplně... Ježíš, obecně. No tak to máš štěstí. A Bůh si řekl, tak pošleme ti do života, Péťu. No. A Pokračuj. Už natáčíme 24 minut. já vím. To vymyslela si tady ještě nějaký tipy, na to já se vůbec nemám připravený. No, Já jsem takže, to chtěla uzavřít. mně se to fakt tak to uzavři, ty jsi šla dělat čaj? Ne, jako uzavřít jako to naše mluvení, povídej. Jo, aha. Sorry. No, a takže to se mi prostě moc nelíbilo, přišlo mě to nudný. Actually ty postavy byly fakt strašný a poslední, všechno je nesympatický, takhle to řeknu. A vlastně jsem nechápal, co tak ty lidi dostalo. Ty lidi úplně dávali fotky na Instagram, jak u toho brečeli, jak je to rozložilo psychicky na Goodreads, to samý. Ale je Ty zase ne, spousta lidem, komu to nesedlo a já jsem jeden z nich rozhodně. Já jsem vůdce toho týmu, komu to nesedlo. Fakt, jako i to, jak je to napsaný, ale i ty postavy, příběh, který se absolutně nikam nehýbe. Je to Jakmile jakoby... je napsaný, ale něco, co ti jako nepřijde čtivý, tak je to prostě největší kámen úrazu. Ale já ti to popíšu, jo. Je to milostný příběh queer, LGBTQ, prostě to, z 2 týpků v 60kách. To je úplně pro mě příběh prostě. To je můj příběh. Kdyby někdo napsal příběh pro mě. Sakra! A prostě to bylo tak špatný, protože tam se dalo řešit tolik těch jako společenských a chápeš věcí prostě. A ten příběh je napsaný tak, že oni se dají dohromady během prostě já nevím kolika stran, prostě během začátku. Mají tam nějaký jako problémíky, takový ty romantický, jakože ty se za mě stydíš, blablabla. Pak se na 3/4 knížky zavřou prostě do nějaký chajdy, kde ten jeden píše knížku a je úplně jako posedlej tím a obsessed a prostě úplně mimo. A teď mají toxický vztah prostě strašně dlouho. A ty čteš o tom prostě 3/4 knížky, kdy se jakoby nic neděje a když, tak je to úplně prostě odporný, hrozný, prostě otravný. Takže fakt hrozná knížka. Nechápu, že jsem to přetrpěl. To je jedno. Prostě mě to nesedlo. Jestli se vám to líbilo, v pohodě. To, jako. Jestli se vám to líbilo, zvlášť ten vztah, je to vaše věc,
trošku bych přehodnotil nějaké věci, jako jak vnímáte vztahy, nemyslím si, že je to úplně zdravý, ale OK, každý máme svoje ty. Já nejsem jako někdo, abych někomu říkal, co má číst. Dělejte si, co chcete. Tak. My nemůžeme řešit ten true crime tady, to tady budeme prostě fakt 3 hodiny. No. Začneme teď. Tak, já chci jenom říct, že to jsem četl před rokem. To není ta knížka. Že jsem to četl před rokem a letos jsem na Sicílii četl Ostrov žije, taky od stejné autorky. Jak tohle mohl napsat stejný člověk? To bylo tak dobrý, to bylo tak dobrý, tak jako dobře divný. Tím, jak je to napsaný, ona hrozně skáče jako v představách, v časech, v postavách, ale hrozně dobrým způsobem. Ne tak, že tě to mate, ale naopak tě to nutí dávat pozor. Takový ten dobrý způsob prostě. Mhm. A je to strašně jako o divokosti duše, divokosti přírody. O lidech, co žijou prostě na ostrově a jsou strašně jako nespoutaný ve své sexualitě, ve svém jako v tom vztahu k té přírodě a takhle. Oni žijou fakt v souznění s tou přírodou od rána do večera. Peti, to je knížka pro tebe. Fakt. A není to ta, co jsem dostala? Od Co jsem koho? od tebe dostala? Co jsem od tebe dostala za knížku? Já jsem dělal ty maličkosti, Aha, tak to ne. Sakra. myslím. Já Já jsem mám si taky. teďka nebyla, To by ty mohlo jsi mi být taky dával, naše no, společné čtení. no, to jsi říkal. No takže moc doporučuji tuhle knížku a zase se ukázalo, dávejte šanci autorům, protože to, že jedna knížka od nich je špatná, neznamená, že je špatná celá jejich bibliografie a já jsem to teda neudělal úplně takhle jako vyspěl, jakože dám jí šanci. Já jsem to udělal tak, že jsem si nakoupil od ní asi 5 knížek a nic jiného mi nezbývalo. Takže Počkej, to byla její prvotina, to, co jsi četl? já vůbec ale nevím. Je to Já- ta autorka. Ta autorka. Jo, Veronika Opatřilová. Jo. Jo. Já si hlavně takhle, já jsem to říkal už v tom videu, mně prostě přijde, ne, tohle je její prvotina. Ostrov žije je prvotina. Aha. Mhm. Ale ještě zpátky k tomuhle, mě tam prostě strašně přišlo, nebo hrozně jsem v tom cítil, že je to prostě vztah 2 mužů, o kterých píše žena. Aha. Víš? A A já proč to jsi nechci napsala o říct, jo. holkách? Jako jo, ale zas na druhou stranu, to by je spousta autorů, který nepíšou prostě jako, tak to by chlap nikdy mohl napsat z ženského pohledu. Víš, jako naopak, to zase já nechci se Mhm. tímhle limitovat, protože to mně nepřijde jako dobrý v tom stylu, že to limituje ty autory v tom, jak můžou psat a o čem můžou psát. Podle mě můžeš Mhm. dát pohled na něco zajímavé, i když nejseš přímo v té situaci, ale riskuješ to, že ta knížka potom nebude působit reálně. Mně to tak minimálně přišlo. Tak, My se chceme dneska teda bavit nebo takhle, Mareček chce začít true crimem. Chce o tom trošku něco říct, takže můžeš. ani tolik nepotřebuji tady rozebírat aktuální true crime scénu, co tady máme, protože to je taky spousta témat, kterým bychom s Péťou dokázali určitě tady mluvit. Jako, já bych vám strašně přál, aby jsme nahráli naší cestu do Brna, když jsme spolu jeli autem, protože ty věci, co tam zazněly, by zbořily český internet. Já si to nepamatuju. Co jsme tam... Já nevím. No jestli- úplně všechny jako knižní dramata, co kdy jako se staly za poslední půl rok třeba. A jo, já už vím. No, takže tak. Mhm. A to nechci úplně tady rozebírat, actually jako bych chtěl, ale mám strach z toho, že by nám někdo dal pořádně jako... On se nám dal? bojí. Ne, já chci jenom prostě říct, že největší pokrytectví mně prostě přijde, když hejtíte jako romantiku, tvrdší romantiku, jakože i sexuální romantiku. Ne, to teďka vůbec nikdo nebude vědět, o čem ty mluvíš tady. Ale přitom sami jako čtete horory a thrillery, které jsou úplně stejně jakoby okrajová četba, jako ten sex, jako vy zas čtete prostě
mordující prostě věci. To taky není běžný, jako běžně společností uznávaný téma. Mordující věci. Mhm. Actually, podle mě si to ani neuvědomujete. A protože nemůžete, protože vy si myslíte, že jste hrozně jakoby lepší než kdokoliv jiný. Ježiš, to musím Já jsem si myslela, že tady chceš mluvit o true crime a ty tady začneš je takový bomby, jo. Já bych chtěl říct. No, já chci jenom říct, že byste si měli uvědomit, že s těma holkama, co čtou to porno, máte actually spoustu společného, protože z té společnosti knižní vás vystrkují úplně stejně, takže naopak já bych si docela s nima rozuměl. No to je jedno. Takže, to jsem strašně přehnal. Já to asi celý ve středu. To je jedno. Hele, ty tady jsi asi chtěla nakousnout téma, co vlastně je jakože pro koho dobrý číst nebo nečíst. A jak vlastně jako bychom si každý měli asi trošku zamést před vlastním prahem, protože co vlastně jakože když číst knížku, tak co je pro tebe jako normální jako knížka? Jakože, jo, máš prostě tolik jako odvětví, co můžeš číst, ale každý to odvětví má jako kdyby svoje zákoutí, jo. Takže někdo má prostě rád jako romantické knížky, tam už potom teda, ale jako mě třeba absolutně nevyhovují romantické knížky z dnešní doby. Nebo takový ty můžu odkázat na moje video, kde o tom mluvím. Název je, že jsem přečetla nějakou prasárnu nebo prasárničku, teď nevím, jak to tam je napsaný. A tam právě se k tomu vyjadřuju. A tak, jak přesně Krkolo mě teďka začal, tak přesně tak jsem tam nějak jako vypadala já, protože jsem přesně nevěděla. Nikdy jako, když prostě chceš být trošičku alibistický a nechceš rovnou na někoho nasadit, tak je jako těžký, jak vlastně teda začít, jo. A já právě jako, jasně, když se tady třeba jako s Michalem bavíme o něčem, díváme se na různý reality show. Myslím si, že některé věci, co řekneš jako na plnou hubu, si můžeš říct tady, já to řeknu tobě, řeknu to Michalovi, řeknu to prostě jako doma. Ale potom ten názor, který máš, tak trošičku přeformulovat pro tu veřejnost. Jo, což prostě já se zatím jako stojím, obdivuju všechny, co to prostě řeknou úplně na plnou palbu a je jim úplně všechno jedno. Ale já to takhle prostě zkrátka dobře úplně neumím. Já jsem byla i trošku tak jako asi vychovaná k tomu prostě nedělat si nějaký problémy, nebo nevím. Ale víš co, já si pamatuju do teďka, jak to bylo takový to, co by řekli sousedi, co by řekli jako prostě život na vesnici. Myslím si, že jako lidi, co prostě žijou ve městě, tak jsou jim daleko víc věcí u řiti. Ale jako já si myslím, že můžeš říct ten svůj názor, ale normálně. Určitě. A já tady jsem takhle to podal, jak prostě tatársky, ani ne kvůli tomu, že bych z někoho si dělal srandu, ale protože mě celý to téma přijde vtipný. Jako to, jak se to seriózně bralo. Víš, jako prostě reálně to, co tam furt všichni jako podsouvali, že si každý může číst, co chce, obě dvě strany, ale vlastně celý ten konflikt byl o tom, že tak asi ne, protože si navzájem vyčítáte, co čtete. A mně to přijde hrozně vtipný, protože já to opravdu tak cítím, že si každý může číst, co chce. Mě prostě lidi, kteří čtou prostě tvrdou romantiku a lidi, co čtou horory, absolutně nějak neovlivňují. Mně to prostě je úplně jedno. Mě to nějak, já si tady budu číst svoje přesně jako dobové romantiky, současnou českou literaturu, občas fantazii, občas horory. Prostě víš, jako mě to strašně jako neovlivňuje. A potom zase můžeš řešit, já nevím, ořízky a takhle, ale já nečtu knížky, které by vycházely s barevnýma ořízkama. Prostě mě to teď nějak tak jako vychází a nedělám to ani cíleně, že bych si jako vyhýbal ořízkám. Prostě mě to tak jenom vychází. Víš, jakože tak ale asi zase tak moc jedno vám to není. Mě nevadí samotný ty ořízky, mě vadí, jak první, co řešíš, že jaká je ořízka na knížce. Je ořízka, ano. Jo, a to je právě to. A nebudeme tady asi jako přímo jmenovat, řekneme, že to je prostě podcast 3 kluků, kteří řeší hlavně takovou tu svoji sféru, takže mluví o tom, co hrají, co zrovna čtou, každý z nich už něco napsal. Myslím si, že jako mají určitě svoje místo a svůj hlas,
ale já třeba, když jsem poprvé slyšela ten podcast, o kterým, nebo ten díl, kde vlastně jako řeší to, jestli vlastně jako je dobrý v dnešní době číst až skoro porno a vlastně komu se tady tohle doporučuje. Oni měli skvělý téma, ale který prostě uchopili trošku víc chlapsky a asi víc zaujatě, než by bylo potřeba. Zároveň je to ale prostě jejich způsob komunikace a někdo, kdo si bere věci víc osobně, v tom viděl i víc, než bylo nutný. Já když jsem to slyšela poprvé, tak mně to přišlo taky víc útočný. Jo, a vtipný bylo, že zrovna v té době jsem četla Kafku a Řezníka, myslím. A to bylo taky prostě, to je prostě byla jako romantická linka o dvou vrazích, jo. A takže jsem si jako říkala, tyjo, jako teď se cítím trošičku divně, ale zároveň jsem si furt říkala, no jo, ale ty prostě jako tady nesníš o tom, že půjdeš tady vraždit, protože by si díky tomu mohla najít nějakého kamaráda, který bude mít stejný koníček. Prostě akorát mě zajímá, jak ta knížka bude zpracovaná a jak vlastně si ten autor s tím jako poradil. Na tak málo, co to vlastně znamená, tak jak moc se to jako řešilo, nebo co z toho pak bylo za výsledek, tak mně to fakt přišlo vtipný, zvlášť když se zamyslíš nad tím, že prostě to jsou dost podobné kategorie, co se týče toho, jak jako vnímá to okolí a to, že prostě ta jako sexuální romantika byla před několika lety jenom pod pultama, prostě nebylo to takhle oficiální, teď najednou je to na vrchních jako poličkách, nebo jako chápeš, prostě mezi bestsellerama, ale to i stejně ty horory a thrillery prostě. No právě já si totiž myslím, že Pod tady tím je... pultem to tam sedělo vedle sebe. Ale já si totiž myslím, že je to jako fakt jedinec od jedince, protože člověk, který nemá sklony k tomu, aby byl násilný, nebo sklony k tomu právě, aby jako chtěl něco praktikovat z těch knížek, o čem jako čte, jo, jako co se týče těch romantických sexuálně zaměřených knížek, tak vlastně jako si to opravdu čte jenom pro to potěšení hlavy, nebo aby se třeba zasmál, protože to není jeho žánr a tak dále, jo. Prostě chce si o tom přečíst, baví ho to, jo. Pak ale tady jako jsou ti jedinci, kteří jako mají sklony k různým prostě, já nevím, uchylkám, teď nevím, jak to mám jako přesně specifikovat, ale prostě když se do rukou tady toho jedince dostane jakákoliv literatura, která by mu mohla jako upustit v úzdu jeho fantazii nebo začít něčemu víc jako věřit, jak by to mohlo fungovat, tak prostě je jedno, jestli bude číst něco právě jako s tím sexuálním obsahem nebo něco s tím vraždícím obsahem, nebo nejlépe všechno dohromady, jo. Tam prostě, já nevím, jestli jako víš, co tím jako asi chci říct, jako já... Že když má člověk nějaký problém, tak je jedno, z čeho čerpá. On si ten způsob nebo ten zdroj najde. To by ses nemohla dívat ani na žádný filmy, ani na žádný jako, nevím. Jako vůbec. jo, ale zároveň to podporuje. Jakoby chápeš, víš, jasně. přidáváš mu ty prostředky. A já si myslím, že jde taky o to, že to, co tam říkali, třeba ty kluci, já s tím souhlasím. Já si nemyslím, že by tahle literatura měla být takhle dostupná, co se týče třeba nezletilých prostě osob. Myslím si, že by tam mělo být, u filmu máme tyhle si věkový omezení. Jak je možný, že u knížek nic takového neexistuje prostě? Jako já určitě souhlasím s tím, že vlastně to, jak se propagují ty knížky, tak je jako není to úplně nejlepší, no. A nejde o to samotné jako propagování, jako to, že by mělo být asi nějaké jako varování nebo upozornění jako víc, jako vím, že asi některým lidem, co to propagujou, jim to třeba přijde jako dostatečný, ale nevím, aspoň v textu pod tím videem třeba by to mělo být. Ale já jsem jenom chtěla říct, že mě na tom nejvíc šílený přijde to, že vlastně té osoby, které se to jako kdyby týkalo z knihy Dobrovský a ona se vyjádřila k tomu ve svým soukromí. To je právě takový to, na něco chceš jako zanadávat, chceš to upustit prostě, jako to upustit tu úzdu toho, jak se na to zanadáváš, dáš to mezi své blízký přátelé, v těch blízkých přátelích prostě někdo to vezme a pošle to těm dotyčným a oni to pak vezmou a přímo s tou myslí jakoby hvězdičkou. funkci na Instagramu blízký přátelé, blízký ne jako přátelé. blízký přátelé. Ano.
A potom jako ty vidíš, že i v tom postu je to vlastně s tou hvězdičkou zelenou z těch blízkých přátel a je to tam vlastně jako přímo použitý. To mně přijde úplně nejvíc strašidelný, že prostě... A pak na tom je založená celá ta debata, nebo ten konflikt toho, no, že jako prostě jo. na něčem, co někdo napíše, co nebylo pro ně. No a mně právě přijde Což mimochodem, přemrštěné a všechny ty jestli reakce někdo mi z přišly vás přemrštěný. bude Promiň. Jo, ano. No. Bylo to přemrštěný. K tomu chci ještě dodat. To, co oni tam říkali, jenom to jsem chtěl dokončit, mají pravdu, ale stejně tak to platí pro ten jejich žánr, protože to věkový omezení není ani na ty horory a na ty thrillery. Víš, a to si taky nemyslím, že by měli číst Ale to je děti. totiž Takže to... všechno, na co oni si stěžovali, jako u nich jim to nevadí, že jo, protože je to ten jejich žánr, na který jsou navyklí a už tam nemají No ale takový víš, proč ty to tak je? mantinely, si myslím. Protože je od jak živa daný, že prostě horor je pro vyšší věkovou kategorii. Jo? Něco sexuálního, tak tam máš jasnou tu hranici, že kdy můžeš prostě tady ty věci provozovat. Ale sexuální touhy a probouzení se jako prostě věcí v tobě, jako co se týče jako těch reakcí, je daleko dřív. Já si pamatuju, že já už v první třídě jsem jako něco cítila tam dole. Jo, já si to doteďka jako vybavuju. Ale někdo to může mít třeba až v páté, jo. Jako Jo, každý to určitě. má prostě posunutý jako jinak. Takže já jako určitě vím, že já jako přesně bych měla být ta, která tady ty jako věci jako musela by být upozorněna na to, že si to jako nesmím idealizovat, jako jo. Ale já nevím, já i teďka vlastně, teďka ve 30 bych mohla být pošuka, prostě mít touhu potom, aby měla třeba svého stalkera, že jako prostě chci, aby mě někdo sledoval. Ale to je zase jako, jestli někdo sní o tom, že ho někdo třeba bude jako bičovat a dělat já nevím co, a je to spojený vlastně, že to je jako až hraniční s tím, jako že někdo ti bude ubližovat a není to jako dobrý. Furt je to ale něco, co se jako v reálném světě děje, protože jsou lidi, kteří mají prostě sexuální úchylky a takovýhle touhy. A to, že jako se dehonestuje to, že člověk jako tady tohle to má třeba rád, tak jako dokáže to tomu člověkovi ublížit, protože on třeba má normální jako život, ale ve svém soukromí prostě se nechává svazovat, protože prostě se mu to líbí, takže on bude číst i tady tyhle ty knížky. Ale zároveň to i nemusí mít rád, ale jenom ho to zajímá, jak je ta knížka napsaná. A já rozumím tomu, o co jim jako šlo, že prostě jako 13letá holka si chce přečíst Hunting Adeline, no tak to rozhodně ne prostě. To fakt ne. Jako to číst nemá. Ta prostě ve 13 letech, tyjo, já jsem tady bouchala do toho mikrofonu, ve 13 letech si ani nepamatuju, že sice jako už se ve mně asi něco jako bouřilo, ale prostě jako toto ne, a o tom je ta dnešní doba. Proto vím, jaký byl ten účel toho podcastu a to je to, že dnešní doba je tak strašně moc jako přehlcená vším a je hrozně jako těžký udělat nějakou takovou tu hranici. Jenomže tohle je prostě i, já nevím, 13letá holka, no tak tam ještě by měly fungovat ty rodiče, že jo? Co si to neseš určitě. domů, ukaž to, co jsi to koupila, no tak to teda číst nebudeš, kde jsi to koupila, jak to, že ti to prodali, jo, ale už teda tu knížku jí vezmeš a nebudeš to číst, jako pokud máte prostě rodiče takový, že jako někdo dojde domů a má nový knížky a ty se ani nezajímáš o to, co vlastně, co to za ty knížky je, tak tam jako je někde jinde chyba, jo. Ale zase jsme u těch internetů. Víš co, ty holky to vidí prostě na internetu, chcou prostě být chcou být v kurzu, tam už by to jako, jestli to jde samotná ta holka si koupit, tak jí by to nikdo prodat neměl, že jo? Mě spíš jakoby fascinuje, jestli to je nějak jako historicky daný, nevím, čím to je, že prostě u filmu, když jdeš do kina, nebo i na streamovacích službách, samozřejmě tam se to dá nějak obejít, ale jak je možný, že tam to prostě funguje, tyhle ty věkové omezení? Jak je možný, že tam to je prostě pevně daný, ale u těch Tak tam jdeš knížek jako to kdyby takovou kontrolou, že jo? Nikdo neřeší. A když ti řeknu, že jako, to je blbý takhle říct, jo, ale když, jako ano, 13letá holka si může jít
koupit něco takhle šíleného, co se týče jako toho sexu, ale stejně tak si může jít koupit Kinga a mnohem tvrdšího než je King, jo. A taky to nemá prostě žádný omezení a to mně přijde šílený. Já jsem četl poprvé Kinga třeba ve 13 a protože byl ve školní knihovně. Jak je možný, že tohle tam bylo prostě? Víš, jako... Nebo takhle, ono to tam je mohlo být, přesně- ale neměli ti to půjčovat, protože prostě, Ano. jo, Samozřejmě. ti, co ti vlastně to Takže- půjčují a prodávají, tak ti mají tu moc nad tím to zastavit, no. Takže já chci jenom dodat, že nebo myslím si, že my oba nehejtíme ani na fanoušky hororu, ani na fanoušky romantiky nebo sexuálních témat v knížkách. Spíš nám přijde úsměvný se o tom takhle hádat, protože je vidět, jak vás samotných se to dotýká a týká, protože vy sami řešíte to stejný. Prostě kdyby vám to bylo jedno, tak z toho nevznikne takovýhle téma. Jako, a já asi jej chápu, proč vlastně o tom jako začala mluvit, protože co se týče jako seriálu o Edovi, tak Ano. přesně jako od těch jako, teď nevím, jestli od všech členů, ale já třeba sleduju jsem jako Milana, jako už dlouho, a vím prostě, že on se jako tady v těchto věcech už nějakou tu dobu pohybuje a chápu jeho pohled na věc. A já prostě mám úplně zapsanou od něho větu sračkojídní seriál o Edovi, který vyšel na Netflixu. Jestli si chcete jako o něm něco pravdivého přečíst, radši si přečtěte knížku od Joty. Jo. A já jako, ve mně se to tak strašně jako mele, protože už se teda jako přesuneme k tomu seriálu, jinak se k tomu nikdy nedostaneme. Ano. Uvidíme, jak se domluvíme. Je možné, že teďka končí první epizoda. Protože jsme se rozpovídali mnohem víc, než jsme Jako plánovali. nečekala jsem Uvidíme, jak to rozdělím. Prostě my to natáčíme teď v kuse, uvidíme, jak to rozdělím Jo, já během jenom stříhání. hlavně nechci. Možná, Promiň, že to skočím, ale já hlavně nechci, aby jsme tady jako rozvířili jako něco. Já tady možná mám jako zbytečný bobky, jako jo, ale mně kolikrát přijde, že fakt jako už nevíš, co prostě si můžeš dovolit jako říct, kdo jak to pochopí, protože přesně jako, když jsem četla nějaký vyjádření nebo ještě do vyjádření jako těch kluků, tak že jako někdo nerozumí prostě buď tomu, co jako oni jako říkali. Já totiž úplně jako tomu chápu, co... Já teďka se do toho jako hrozně zamotávám, jo, ale já prostě přesně rozumím tomu, co chtěli říct, ale podali to prostě špatně. Ano. Jo, bylo to prostě bohužel až moc jako zaujatý a bylo jasný, že se to někoho jako dotkne. A já je poslouchám a i přes tohle je prostě poslouchám dál, ale je pravda, že některé výroky, které od nich jako jsou, tak jako já to poslouchám během auta, jedu a teď to poslouchám a udělám třeba jako jakože zbytečný, to třeba si dejte do těch hromnic, jo, to prostě si dejte do toho svého obsahu jako takhle, ale zase jsou to prostě 3 chlapy, kteří jako tu komunikaci mají jinačí a myslím si, že kdyby mezi nimi byla holka, tak je to možná trošičku jako mírnější, ale zase by to ztratilo takový to kouzlo. a tohle berte jako konkurs. Péťa chce do 3 králů. 3 králové a královna. Absolutně ne. Já bych si tam připadala takhle malinká, protože já když je poslouchám, tak oni jsou tak nadupaní, že jako já bych jenom dělala souhlasím. Ne, to ani Víš tak co, ne. já si myslím, že to mě na tom asi přišlo vtipný, protože to, jak popisuješ, tak to taky tam cítím, ale zároveň na tom nevidím nic špatného. Pokud nechcete, pokud vás 3 králové dráždí, tak na ně nekoukejte. Víš co? Nebo No, jako ano, pokud vás přesně, no. dráždí a vadí vám to. Pokud vás dráždí a řeknete si, OK, občas zbytečný, ale zároveň vás to občas pobaví, tak se reálně dějte si, co chcete, chápete. Ale mně přišlo vtipný to jejich vyjádření o tom, jako nikoho jsme se nechtěli dotknout, protože tak na mě, ani ne ta epizoda, ale celkově ten podcast nepůsobí na mě tak, jako že by se nikdy nikoho nechtěli dotknout. Nemyslím, že to třeba dělají cíleně, ale spíš jsou jako, no ale my si chceme mluvit, jak chceme. Oni jsou tomu, někdy že jak se to takový jak někoho dotkne. neřízený jako Víš? tank, no. Jo. Což je úplně v pohodě, nevím jestli, takhle, už se zase vrací doba, takže i pro tohle je tady prostor, ať si každý říká, co chce, pokud to samozřejmě nikomu neubližuje. Ale
potom jako říkat, hrát si, nevím, jako dělat prohlášení o tom, nikoho jsme se nechtěli dotknout, to mě, v tu chvíli jsem si řekl, a tak to trošku nedá smysl. Víš, jako Pro do té nějaký doby jsem důvod si to říkal, jako v vytáhli, že pohodě. jo. Jako prostě nebudu to tady už omílat, já vím, proč, nebo myslím si, že spoustu lidí ví, proč to téma vytáhli a bylo to dobrý téma. Je dobře, že se... už zase grkám, vidíš, já za to fakt nemůžu. Je dobře, že to vytáhli, jenom prostě to bylo takový nešťastný, ale hlavně myslím si, že to není jako ani jenom jejich vina, tam prostě ty lidi v tom viděli Jo, něco, co určitě, tam tam jako byla nebylo. Já když jsem to problém všech poslouchala stran. fakt jako Ano. asi po třetí, tak já jsem to tam prostě to, co někteří tam slyšeli, já jsem to tam neslyšela. Nebylo tam prostě přímo řečený, že jim přejou, ať je tamhle někdo prostě znásilní, protože ty holky to asi chtějí. Ne, to prostě si vyčetli jako mezi řádky a fakt to tam jako řečený nebylo a ani jsem to z toho takhle nepochopila. A je mi líto, že se toho takhle někdo chytlo, protože to pak akorát zbytečně rozvířilo vody. Tím bych to asi uzavřela. Ano. A stejně tak z tohohle videa my si tak nějak z toho, my to bereme, tím, že to podle mě bereme jako uzavřený téma, tak jsme jako v pohodě s tím si tady z toho dělat, nebo já víc vidím, že zpět. Já jsem z toho nervózní, protože já jako je jistým způsobem obdivuju, víš co, jako pro mě jsou to prostě, kdyby tam, ani tam by nemuseli, jako neberu to tak, že jsou to jako 3 chlapy, ze kterých mám respekt, ale každý něco jako napsal, každý je v něčem dobrý, jsou to lidi už jako z oboru a mají jako ty zkušenosti, ale prostě někdy mají nevybíravý slovník a mě jako vyloženě někdy jako irituje, jak, a já to řeknu na plnou pusu, jak Milan někdy mluví vulgárně, ale to je prostě jenom můj... U nás se protože nikdy prostě nemluvil prostě, ale taky mluvím prostě. Ale nemluvila bych takhle prostě do podcastu. Jo? Jakože když bych Ano. se s někým potkala, tak asi jo, ale ne takhle. Tím bych to uzavřela už po 4. Já už to nechci dále rozebírat, mě z toho úplně špatně. Není mě z toho úplně tak špatně, ale hrozně se stydím prostě, já už nemůžu. Já jsem to nečekala Já jsem hlavně. chtěl říct, že kvůli tomu, že to je uzavřený téma, tak já jsem si z toho dělal srandu a stejně tak, jak jsme řešili, že záleží na formě, tak někdy na formě nezáleží. Občas může člověk to podat, jak chce a někdo si z toho vezme, co chce. To se taky ukázalo No třeba v právě. této kauze. Takže je možný, že tady z toho někdo zase něco udělá, ale mě to je, já mám čistý svědomí, protože mně to fakt přijde vtipný a hlavně uzavřený. Podle mě už není co jako řešit v tom stylu, že jako... Ne, podle tak mě to jsme jsem tady ani, nepřinesli nic jako my jsme novýho. jako to Prostě nezačali jenom, rozebírat víš, z jako, toho důvodu, že pohodě. bychom tady chtěli přinést něco novýho. Spíš jako, No. že to je přesně ono, že každý si ze všeho může odnést to, co on uzná za vhodný a co z toho prostě chápe. Horší je, když prostě ty se horem dolem snažíš podat nějakou informaci, ale stejně jinak, když ten člověk je nějak zaujatý, Ale to je ztráta času. tak prostě si z toho odnese úplně něco jiného. Jo, tak pojďme to oficiálně. Tohle je konec první epizody. Děkujeme, vůbec jsme tohle neplánovali. Omlouváme se, že to je takhle rozdělené, ale teďka další epizoda bude čistě o Edovi, protože prostě To nešlo jinak. to bude na dlouho. Ano, takže vám děkujeme za pozornost a uvidíme se. Ta další epizoda bude během pár dní. Takže to, že teď jste to dokoukali, za chvíli máte hnedka další část.